to konečné doplnění, doufám teda, že už je to konečný. Byl tenhle týden, takže ty kluci jsou tady některý dva dny, některý den. No, tam musíme spolíhat na to, že jsou to zkušený hráči, většinou, který už mají něco za sebou, ale jako neznám mužstvo, který by takhle šlo do zápasu bez toho, aby bylo trošku sehraný aspoň. Takže v tom, z toho mám jedinou obavu. Jinak, protože jsem druhou ligu hrál, tak nemám strach z ničeho. Ono to nebylo jednoduché, jako schánět ty hráče, on už to myslím naznačil někdo v těch článkách, jak jste psali, Brabec nebo Vrťo. Strašný problém, jako sehnat sem hráče do druhé ligy. Každý se toho bál, je to Ostrava, že je to daleko od Prahy, že to bydlí u Prahy, tak radši půjde tam někam. Takže nebylo to jednoduché, opravdu to nebylo. To byla víceméně náhoda taková, že třeba jsem, když jsem byl zoufalej, tak jsem zazvonil na toho, na Vaška, že jo, nebo za Potočným se svojí, protože ho znám, dlouho jsem s ním trénoval, pracoval. Takže pak si to přebrali kluci, hlavně Dušan, a dotahovali to do konce. Tam už, co jsem nevěděl, do poslední chvíle se to dopadne, protože tam měl nějaký ještě angažmá v tom a nějaký zkoušky. Takže jsem rád, že to nakonec dopadlo, a musím věřit tomu, že bude hrát tak, jak ho znám. Kluci jako Tomáš Zápotočný, který loni hrál ligu, Hlinka, který momentálně teda zraněný, tak trošičku mě dělá starosti. Ale tohle jsou kluci, kteří určitě tomu mužstvu pomůžou. Jo. A pak jsou tady hráči, kteří chvilku to bude trvat, než naskočej do toho. Ale já třeba se hodně slibuju od Suse, ale nevím, jestli to stihne na začátek sezony. Protože já, když jsem ho pouštěl s Vlašimi, tak do Příbramy. A sám Tomáš mě to potvrdil, Zápotočný, že to byl nejlepší hráč, když tam přišel. Jo. Teď, když ho vidím tady, co s ním ta liga udělala za rok a půl, to je neskutečný. Takže on si musí zase vrátit na zem a začít zase na novo. No. No, tak Carlos si myslím, že by nám hodně pomohl. To byla asi největší posila, protože Carlos na tuhle soutěž je úplně ideální tým hráče. Nebojí se hrát, nebojí se si vzít míč, odpovědnost na sebe, to dokazoval už v té lize. No ale bohužel stalo se, co se stalo. Takže Carlos, to, než se zase připraví, protože on přijel z té Brazílie opravdu tak nadupané, že tím klukům utíkal všude. Přijel perfektně připraven, on tam celou dobu trénoval a chtěl tady opravdu hrát velice dobře. No tohle se mu stalo, no, to je zákon schválnosti. Takže ten nám bude hodně chybět. No a škoda zase z druhé strany to moje dítě, nešťastný Hranečný, který si udělal takový nevinný faul, že se skopl s tím hráčem z toho Bčka a zlomil si dva prsty. No. Takže to taky nedokážu odhadnout, kdy to bude nebo nebude, tak proto jsme museli i tam reagovat na té straně. My chceme postoupit a my pro to uděláme maximum. To vám můžu slíbit. Jo, logicky je to, že se musí se bude několik zápasů sehrávat, aby se dalo dohromady, ale musíme věřit tomu, že to, že ani vědět, že já nemám strach z nějakého zápasu, ze žádného zápasu, soupeř mě žádnej nevyleká, ani by přijela Barcelona. Tak se budu snažit, aby byli na každý zápas dobře připravení, aby si věřili, a budeme se modlit, aby to fungovalo od první minuty. No. Taky jsem se byl podívat samozřejmě na Znojmo. A na ty soupeře máme to zkouknutý všechno. No, uvidíme. No, zdálo se mě, že jsme na tom trošku líp. Určitě jsme na tom líp, než po fyzické stránce. Že než ty soupeři, ale znáte to, v jednom zápase dokáže i Chromej věcovat, a hlavně proti Baníku. Že?